Tak, Palma Arena. Je širší. To určitě. Je, no. Je trošku delší a ty plochy jsou, ne? Ta modrá je, když to vezmeš, tak ta modrá ti připadá, že je strašně nízko, no, že jo? No, a musí to být podle mě stejný, to jsou nějaký ty parametry jsou daný, že jo, ty těch čár. No, to je nějaký metry, no. No, jasně. To vytvářilo nějaký no, metry. No, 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 no. Vezmeš, že na motole ta modrá je v polovině v podstatě. No, no, to je v třetině. No. Ale oni mají to řidítka dopředu, viď? A jde ty. No, drazdou. Tak jde pomalinku. Jde pomalu. Tak Lehon se jede na tý modrý. Mhm. To bych bys byl dávno dole, chlapče. To jo. Kdyby tam jako takhle točil. Říká, kdo bude jezdit, nejdi ho. Mhm. Nespadne, že jde pomalu.